Představte si bílý kopec, který vypadá jako zmrzlý vodopád. Tekoucí horká minerální voda s léčivými účinky a magická pohádka na dosah ruky. Vítejte v Egersalóku, unikátním přírodním divu Maďarska. Solný kopec vznikl postupným vylučováním minerálů a soli z termální vody. Každá vrstva má jinou texturu a barvu a i v noci je celé toto místo kouzelné. Egersalók je často přirovnáván k tureckému Pamukkale, ale tady máte nejen vizuální zážitek, ale i kompletní lázeňský areál zasazený do přírody. Léčivá voda pomáhá kloubům, svalům i pokožce a odpočinek tu má skutečný účinek. Moderní areál Egersalóku vznikl až na začátku 90. let, ale bílý solný kopec existuje už mnohem déle. Minerální voda zde vyvěrá z hloubky přes 700 metrů a má až 68 stupňů Celsia. Venkovní bazény jsou naplněné horkou léčivou vodou, některé mají hydromasážní trysky a jiné jsou klidové. A všechny mají výhled na bílý kopec, který večer září nasvícený a stoupá od něj pára. V moderní části areálu najdete kryté bazény a wellness, sauny, páry, relaxační zóny. Pro děti je připravená sekce s menšími bazény a skluzavkami, takže lázně kombinují odpočinek, léčebný účinek i nenucenou zábavu. Pokud hledáte místo, kde příroda, léčivé prameny a relaxace splývají v jedno, Egersalók nesmí chybět na vašem cestovním seznamu. Přihlaste se k odběru, dejte like a napište mi do komentáře, zda byste sem jeli raději v létě nebo v zimě. Obojí má své kouzlo.